Takže, mám po maturitě. Jestli jsem ji udělal nebo ne, tak jsem zjistil další video, protože další video bude fakt nadupaný. Mám to strašně v plánu promakat. Mám prostě dilema. Tak na operu. Otevřu, trestu YouTube. Potřebuji nějaký zajímavý originální content na video. Koukneme na videa. Pro vás. Ok, to mě nezajímá, potřebuji oblíbené, co má ty největší dosahy. No, Minecraft Survival server. Můžete do chatu napsat hi YouTube? Dobře. Minecraft ne. Skinčí žerné. Kam YouTube pupi ty kokos. Ale Afterdrive. Buštěná chata Minecraft horror film. Buštěná chata horror film. No. Speedruny. Speedruny jsou super. Dává to docela views. Adam Mícha, Zadek Mícha. No, Afterdrive. Ty Afterdrive, a jedou. Fortnite, keyboard a summer. No. Montáže, až je tu pupy. Mixik reaguje na můj montáž. Získat 80 000 zdarma, no kapa. I did it again. Hráli jsme 2v1 proti haterovi, který hraje lulku 5 let. Hry probinová klávesnice. Battlefield Multiplayer. Nejlepší mapa. Nejlepší mapa je Shanghai. Dobře, napodobení na Mafia Paua. Originální content. No, když se kouknu na Steam, co bych tak mohl zkusit natočit? No. Nemám na výběr. Vůbec. Co je tady tak zajímavého, že bych si to zahrál. Enduro dat. Dáme si viditelnou barvu. No, dobře. Jo, mám NPC skin, protože proč ne? Kde jsi byl? Peneg. Ne? No, takže já bych to končil tom. Že nemám content. Ale samozřejmě můžete se těšit na videa z Afterdriveu. Mám už vymýšlený nějaký další IRL videa, což by nemuselo být úplně špatný. Tady to video vlastně bylo jen tak, abych prostě něco hodil na YouTube. A abych vás tady vzal od třeba 5 minut času, nevím jak video to bude dlouhé. Nezapomeňte mi hodit sub, protože mám malou subu. Když se koukneme na YouTube analytiky. Když se koukneme tady na future subscribe for Rizzy. Tak ono to bere vlastně z algoritmu YouTube. Jak moc se mě daří na YouTube. Což znamená, že za 9 let, když tady mám 343 subů, bych měl mít skoro 5000 subs. Ale to 22. mé 2028. Takže vás poprosím, hoďte mi tam prosím ten sub, kamo, jinak já nevím, co mám dělat, děkuji, čus.